Dobrý den, vítám vás na druhé přednášce z předmětu architektury počítačů. A v dnešní přednášce se budeme zabývat ukládáním čísel reálných nebo čísel, která jednoduše nezakódujeme jednoduchými čísly v pevné řádové čárce v binární soustavě. A dále se budeme zabývat tím, jakým způsobem jsou data uložená v paměti. Chtěl bych vás pozvat na výstavu a konferenci studenty vytvořenou, která se mne Instalfest, bude probíhat na Karlově náměstí a na ní předvedeme kromě jiného, jakým způsobem využíváme květémy v výuce a jak využíváme programovatelné obvody a desky navržené pro výuku na naší katedře. Takže můžete se podívat, předvede vám, jak je možné takovými deskami řídit motor z Matlabu, Simulinku a tak dále. Pokud později budete mít zájem, tak veškeré materiály, zdrojové kódy jsou k dispozici a můžete najít ze stránek konference, případně ze stránek naší katedry i předmětu. Takže to je k pozvánce, jinak motivační obrázek je z mého výletu do Himalají v minulém roce, kde jsem vlastně koncepci letošní předmětu připravoval. Tak, no a tady už máme seznam ještě aritmeticko -logických operací těch v té pevné řádové čárce. Tady vidíme, že nejrychlejší je Bitová negace, bytový komplement, protože tam nemusíme tu informaci přenášet nějakým způsobem mezi jednotlivými byty. Tam prostě v každém tom bytu tu operaci uděláme zvlášť a pošleme ji na výstup. Posuny doleva a doprava o jeden byt jsou také jednoduché. O víc bytů jsou na dnešních procesorech realizované barrel shifterem, takže jsou také opět velmi rychlé okamžiku, kdy potřebujeme již odčítat a sčítat jednič, přičítat jedničku, tak v takovém případě již potřebujeme ty přenosy mezi byty, ale jsou relativně jednoduché. A stejně v dnešní době i veškeré tyto operace jsou prováděné v aritmeticko-logické jednoce, takže v zásadě na moderních procesorech jsou stejně rychlé. Jsou dokonce většinou stejně rychlé i jako celé sčítání a odčítání, které ovšem již vyžaduje použít nějaký generátor přenosu, protože většinou nechceme používat ten postupný výpočet přenosu, ale chceme nějaký carry look a hit systém mít k dispozici. Násobení jste viděli tou butovou násobičkou, že také jde urychlit, ale již většinou trvá několik cyklů, má nějakou latenci, No a dělení je problematické a i na těch moderních procesorech má latenci třeba okolo 10-12 cyklů. Takže dělení stále zůstává veliký problém. No, tady máme ukázku, jak jsou realizované teda ty posuny. Vidíte, že v případě e, toho logického i aritmetického posunu se vlastně jedná o přepnutí cesty, která normálně by jenom posouvala a předávala ty byty dolů, tak přesouváme ten byt o jeden byt vlastně takhle nahoru. Či přestavíme jenom tu cestu, přečíslujeme byty, by se dalo říct. A v případě teda aritmetického posunu doleva jediné, co se liší, je jakým způsobem vyhodnocujeme přetečení. Jinak je hardwareově realizovaný stejně jako ten logický. Naopak u posunu doprava musíme zařídit, aby zůstalo zachované znaménko, pokud se jedná o ten aritmetický pro znaménková čísla integer. Takže tady je navíc to zachování předchozí hodnoty znaménka, což ale v reálu se vlastně zrealizuje jenom tím, že tu cestu toho znaménka rozvedeme na to, ten větší počet bytů. Takže jinak, co se týče té informace o tom, Přetečení nebo přenosu z nejnižšího nebo z nejvyššího bytu, tak jenom na některých procesorech je implementovaný. Na procesoru MIPS tu informaci o tom bytu nemáme, takže si ji musíme zjistit předtím, než k tomu posunu dojde, protože v okamžiku, kdy už ta data posuneme, tak už se tu předchozí hodnotu nedozvíme z toho výsledku. Tady potom máme ukázku, jak vypadá ten barrel shifter. On vychází vlastně velmi pěkně. Pokud chceme například posunout doleva opět bytů, bitů, nebo doprava, doprava, dejme tomu doprava, budeme posouvat opět 5 bitů, tak tady vložíme binárně hodnotu 1, 1. A ta nám popřepíná, že tady na té první úrovni přepínáme o 1, o 1 doprava, na druhé úrovni, protože je zde 0, tak se neposouvá o nic, jinak bychom tady posouvali o 2. A tady provedeme posun takto o 4 doprava. Takže vidíte, že se nám byt číslo 0 původně přesunul na byt číslo 5. Takže takovýmto způsobem je možné postavit. V systém, který nám je schopný posunout vlastně o libovolný počet bytů v jednom hodinovém cyklu. Jasné je, že se nám tady načítají ta spoždění pro ten průstup toho signálu těmi jednotlivými multiplexery. Ale většina moderních procesorů tento barrel shifter či ten posun sudů naraz má implementovaný takovýmto způsobem. Dál teda ještě se vrátíme krátce k tomu způsobu, jakým detekovat přetečení u čísel bez znamenka. Tam je to relativně jednoduché. V okamžiku, kdy ho dochází k přesunu do toho bytu, který již odpovídá vlastně hodnotě modulu, to znamená první převnosu z nejvyššího bytu té vlastní reprezentace výš, tak víme, že došlo k přetečení. Tady máme příklad pro pětibitový zápis čísla, to znamená, že nejvyšší hodnotu, kterou tam můžeme zobrazit, je 31. A v okamžiku, kdy tady dojde k tomu, že vlastně ta hodnota, kterou máme jako výsledek, je menší v těch bytech, které nám zbyly, než jedno z těch stupních čísel, tak vlastně víme, že došlo k přetečení. No a to je pro teda to spočítání bez znamenka. Se znamenkem se to trochu komplikuje, ale ta logika je vlastně velmi jednoduchá. Pokud máme na vstupu dvě čísla, která jsou kladná, či tady máme jednokladné číslo, to znamená, tady je negace na tom vstupu, to znamená, pokud je A na 0, B nejvyšší byt na 0 a výstupní byt, tady ten S, je na jedničce, tak došlo ke změně znamenka. Ale ke změně znamenka, pokud sčítám kladná čísla, No, dojít e, přirozeně v aritmetice nemůže, takže to znamená, že došlo k e, nějakému přetečení. Stejně tak, pokud tady budeme mít e, výsledek e, kladný, to znamená, že S bude non, nebude nastavené na jedničce, a přitom jsme měli e, A i B nejvyšší byt v té reprezentaci dvojkové nastavení na jedničku, to znamená, jednalo se o čísla záporná, tak se jedná o přetečení. Pokud čítáme kladné a záporné číslo, nebo záporné a kladné, na pořadí nezáleží, tak k přetečení dojít nemůže, protože ten výsledek bude někde mezi těmi dvěmi hodnotami. Takže tady již vidíme, jak to vypadá, pokud čítáme mínus 4 a Pětku, tak nám vychází jednička, což je v pořádku. K přetečení sice došlo, ale zároveň došlo i k přetečení do toho nejvyššího bytu. Takže druhá, druhý způsob, jak můžeme vyhodnotit, jestli dochází k aritmetickému přetečení, je, že sledujeme, jak, jaký přenos přichází do nejvyššího bytu a jaký je generovaný nejvyšším bytem. A pokud jsou stejné, pokud tady v obou dvou případech dojde k přenosu, tak problém není. Naopak, pokud přičítáme tady k té 125, tak tady nám vychází již, že došlo k výpočtu minus 15 a to znamená, že v tuto chvíli dochází k Přetečení. A znamená to, že v našem pětibitovém formátu, kde jsme schopni zobrazit čísla pro pět bitů, jsme schopni zobrazit čísla od 2 e, na 5 minus 1 e, minus, či to znamená od minus 16 do e, do plus 15, do 2 na 5 minus 1 minus 1. Takže to je do 15 takhle interval. A 12 a 5 je již 17, to znamená, tady došlo k přetečení a tady dochází k přenosu v, do nejvyššího řádu. A přitom nedošlo k přenosu z nejvyššího řádu. Takže změnilo se nám znamenko a došlo k přetečení. Naopak, tadyhle sčítáme minus 4 a minus jedenáctku. Dochází k přenosu v obou dvou případech. A k přetečení nedošlo. Opět minus 4 a minus třináctka. Takže tady už se dostáváme pod minus 16. No a. Tady dochází k přetečení a přitom nedocházelo k přetečení, přenosu sem, takže výsledkem toho je, že zase dojde k přetečení, že vyhodnocujeme, že se jedná o přetečení. Tak, tady máme teda nějaké příklady, jakým způsobem rozšířit číslo. Rozšířit číslo v reprezentaci z nějaké kratší, třeba ze short integeru na dlouhý integer je relativně jednoduché. Ten nejvyšší byt, který tady je, rozkopírujeme do všech těch vyšších bytů. Když se jedná o záporné číslo, rozkopírujeme tam ten byt. Takže tímto jednoduchým způsobem můžeme počítat. Nyní se podíváme na to, jakým způsobem je možné realizovat dělení. Pokud budeme chtít provádět dělení dvojkovým číslem, tak vlastně nám stačí na začátek posunout dělitele doleva tak, aby... Jeho první nenulový byt, první jednička, byla zarovnaná s řádem první jedničky toho čísla, které chceme dělit. Můžeme ho posunout i dál, ale potom víme, že po těch několik prvních cyklů bude docházet k vyhodnocení pouze nul. A vždy, pokud dojde k tomu, že ten zbytek předchozí po dělení je. Větší nebo roven tomu děliteli, tak od tu hodnotu odečtem toho dělitele posunutého doleva, a sepíšeme jedničku. Pokud je menší než 0, tak sepisujeme 0. Jedna možnost je, že provádíme čistě porovnání a pouze pokud teda je ten zbytek předchozí větší rovný, tak sepisujeme jedničku a potom tu hodnotu odečteme. A jak jsme již dřív viděli, tak vlastně porovnání znamená zpracovávat ty předchozí byty, ty nižší byty, stejně tak, jako když počítáme třeba odčítání. Takže ta operace porovnání není o moc levnější a musíme vlastně provozovat dvě operace. Operaci porovnání a pak podmíněného odečtení. My místo toho můžeme provádět ten výpočet takovým způsobem, že posuneme teda tady tu trojku tak, aby nám v tuto chvíli posuneme o dvakrát doleva, takže tady budeme mít 1, 1, 0, 1, 1 a potom ty dvě další nuly a budeme porovnávat, jestli je možné odečíst. A odečteme nepodmíně. V tomto případě odečteme nepodmíně. Takže v dva posuny doleva, to je ta čtyřka, krát tři a získáváme tak minus pětku. V tuto chvíli víme, že teda máme sepsat nulu. A správně bychom měli zpátky přičíst těch 12, a zkusit odečítat tu hodnotu posunutou jenom o jeden bit do leva. Dvakrát vynásobenou trojku. Takže tadyhle bychom měli provádět odečtení šestky. A my místo toho, aby jsme šestku odečítali, tak místo toho můžeme vlastně přičíst česku, protože 12 plus 12, ta korekce, ten restoring, krok. A potom odečtení šestky je vlastně totéž jako rovnou přičíst šestku. Takže přičteme pouze šestku a v tuto chvíli se dostáváme ke kladnému výsledku. To znamená, že vlastně od toho výsledku, od toho zbytku současného můžeme šestku odečíst a e, ta se nám tam nachází jednou. Takže můžeme sepsat jedničku. V tuto chvíli teda nemusíme zpátky přičítat e, nic, tu korekci bychom nemuseli dělat, protože víme, že jsme odečíst měli tu šestku. No a teď zkusíme odečítat již tu hodnotu posunutou doleva o 0 bitů, to znamená tu původní hodnotu toho dělitele. Ale vidíme, že při odečtení od toho zbytku 1, který nám vyšel z předchozího výpočtu, trojky, vychází minus 2. To znamená, že již vychází záporná hodnota a e, není možné teda tam vložit, e, do, odečíst tu hodnotu, již tam se nachází 0 Takže tím máme výsledek toho dělení 7 děleno třemi, že je hodnota 2. No ale pokud nás zajímá v tuhle tu chvíli i ten zbytek podělení, tak pokud nám vyšel záporný ten částečný zbytek, ty, ty zbytky po těch jednotlivých krocích, tak v tomto případě musíme zpátky tu trojku, kterou jsme odečítali, přičíst, aby nám zbyla jednička. Což je pravda, 7 děleno třemi je 2 se zbytkem 1. Takže... Tímto způsobem jsme skombinovali ten krok porovnání a odečítání do jednoho, že vždy nepodmíně odčítáme a pouze v tom dalším kroku se rozhodujeme, jestli budeme negovat nebo nebudeme negovat uh, tu hodnotu uh, toho posunutého uh, dělitele. Jak vidíte, tak v tomto případě, jak si ukážeme dál, vlastně můžeme celý algoritmus napsat bez podmíněných skoků. Stačí nám sepisovat vždy do toho výstupu nejvyšší byt toho výsledku, což je znaménko, jestli je kladné nebo záporné. Takže to vlastně tady přepisujeme vždycky negované, teda to znaménko do toho výsledku. A Dál rozhodujeme o tom, jestli budeme sčítat nebo odčítat, což ale je také možné zařídit nějakou kombinací šikovných posunutí a maskování instrukcí. Takže je možné celý ten cyklus dělení provést bez toho, aniž by byl závislý na datech ty podmínky. Je možné ho vytvořit, že se mechanicky pořád provádí stejná a sekvence, což je výhodné. Ovšem většina moderních procesorů i teda operaci dělení implementuje, i když bývá s relativně velkou latencí. Tady již máme, jak by se taková dělička dala zrealizovat. Vlastně ten hardware je velmi podobný jako ten, když se jedná o tu sekvenční, jako jsme měli pro násobičku. V tomto případě tady dochází k odčítání toho našeho posunutého dělitele a dělence vlastně posouváme tak, aby nám procházely vždycky ty jeho platné byty tou aritmeticko-logickou jednotkou. a zároveň zde sepisujeme potom ten výsledek. Sem sepisujeme ten výsledek. Takže vždy zkoušíme buď to odečíst nebo sečíst, o co se nám stará tady tahle řídící jednotka. Sledujeme znamenko toho výsledku a potom provádíme další operaci podle toho, jak je to potřeba a vlastně si vysouváme ty další byty toho dělitele takhle nahoru. Takže je to docela výhodné řešení, můžeme takovým způsobem naimplementovat tu děličku. A vlastně použít téměř stejný hardware, akorát, že tady posouváme doleva, zatímco u násobení jsme posouvali postupně doprava, jak jsme tady v té smyčce přičítali. No a tady místo toho, abychom vždy přičítali, tak někdy budeme přečítat, někdy budeme odčítat. Tak. Takže to máme hardwareovou děličku, tady máme již ten algoritmus sepsaný a přepsané ty jednotlivé kroky. To nechám pro samostudium. No a nyní se podíváme na čísla reálná, to znamená, jakým způsobem ukládat čísla, která se nám nevejdou do nějakého malého rozsahu hodnot zakorovaného třeba binárně, jako to znamenkové, beznamenkové číslo. Stejich čísel, anebo i nějakých čísel s pevnou řádovou čárkou. Takže pokud chceme ukládat čísla, která nám aproximují ve skutečnosti reálná čísla, protože my nejsme schopni zaznamenat libovolnou kombinaci, přesně libovolnou hodnotu libovolného reálného čísla, protože stejně chceme ukládat ta data, tu informaci do. Omezeného počtu bytů, takže stejně ve výsledku jsme omezení jenom na nějakou část toho rozsahu, toho oboru reálných čísel. Ale snažíme se ta čísla zvolit tak a tu reprezentaci, aby měla dostatečně velkou relativní a absolutní přesnost pro ty rozsahy, se kterými chceme pracovat. Počítejte s tím, že vždy je omezení, zároveň vždy je možné si naimplementovat třeba vlastní reprezentaci čísel s většími rozsahy. Existují i možnosti, jak počítat s takzvaně arbitrary precision čísly, to znamená s libovolnou délkou, ale je jasné, že ta délka zase potom je omezená velikostí paměti. Takže Nikdy nemůžeme obsáhnout počítačem celý obor reálných čísel. Musíme si z něj vybrat nějaká čísla a zaokrouhlovat. No a většinou teda to řešení je vymyšlené tak, že používáme nějaký exponent a nějakou mantisu. Ten exponent nám vlastně umožní s tou nějakou určitou relativní přesností naškálovat tu mantisu tam kde chceme mít v tom rozsahu, v kterém se zrovna pohybujeme. Jasné je, že i ten exponent je v nějakém omezeném rozsahu, takže čísla, která jsou velmi, velmi malá nebo velká, se nám již do té zvolené reprezentace nevejdou. Budeme muset je buď to zaokrouhlit směrem k nule a vyhlásit třeba, že došlo k podtečení přesnosti a tak dále. Tak, e my jsme zvyklí většinou počítat se základem 10, ale tady v našem případě se budeme pohybovat a pracovat se základem 2. No a tím pádem u desítkové soustavy jste zvyklí, že při tom vědeckém vyjádření čísel musí platit, že ta jedna číslice, která je před desetinou tečkou mantisy, potom dále škálované tou mocninou desítky, tak se musí pohybovat od hodnoty 1 do hodnoty 9. Zatímco u dvojkové soustavy, ta první číslice před desetinou čárkou nebo před binární čárkou řádovou, tak vlastně je vždy jednička, protože se chceme pohybovat v rozsahu od 1 do 2. Jedná se o polo otevřený Interval. No, takže e, té dvojky tam nechceme dosahovat u té mantisy. No a teď, e, jakým způsobem vůbec pracovat s e, i třeba pevnou řádou čárkou v binární soustavě, pokud používáme tu poziční notaci, poziční vyjádření čísel, tak jasné je, že zde máme jednotky, protože základ mocníme na 0 dvojky a tak dál. No a jestliže základ mocníme na záporné hodnoty těch jednotlivých bytů, tak tady máme jako první byt za, des, za tou binární tečkou máme poloviny, čtvrtiny, osminy a tak dál. Pokud budeme mít to číslo takto pevně definované, což nám pro mnoho výpočtů třeba pro řídící systémy stačí, tak můžeme pracovat třeba s přesností na jednu 256. A můžeme takto počítat nějaký regulátor. Ovšem, pokud by ten dynamický rozsah byl veliký, tak počítat třeba z tisíci byty by již to bylo pomalé a zároveň bychom museli těch bytů hodně ukládat do paměti. Takže z toho důvodu se snažíme najít nějakou tu reprezentaci. Výhodnější. Tady už máme ukázku, jak by vypadalo v té fixní řádové čárce nebo obecně v binární řádové tečce vyjádření například čísla 5 a 3 čtvrtiny. Takže pětku vyjádříme tak, jako vyjádřujeme klasicky číslo dvojkové celé. A ty tři čtvrtiny, pokud se pohybujeme ve čtvrtinách, tak je to vlastně trojka zapsaná do dvou bytů. Jo? Kdyby to bylo plus jedna čtvrtina, pět plus jedna čtvrtina, tak vlastně víme, že to je jedna, nula, jedna. A tady víme, že do dvou bytů chceme zapsat jedničku, takže by to bylo 0,1. jedna. Jo? Stejně tak 7 osmin takže tady zapíšeme tu sedmičku, 63 60 čtvrtin, zde vidíme, že je před tou binární tečkou 0 a dál je teda to číslo. Co se týče dělení dvěmi, tak můžeme vždycky posunout doprava. Otázkou je, co uděláme s tím nejnižším bitem, jestli budeme ztrácet přesnost nebo rozšiřovat reprezentaci. Násobení dvěmi jsou posuny doleva, takže to je opět také jednoduché. No, a platí, že žádné číslo, které nemá na, té, na tom řádu jakoby jednotek jedničku, má jenom potom nějaké byty za tou binární tečkou, tak nikdy nemůže dosáhnout celé jedničky. Jedná se o řadu, takže tím víme, že taková čísla jsou vždycky menší než. No a tady se můžeme podívat zpátky teda na to porovnání s desítkovou soustavou, takže tady vidíme, že dvojka se násobí 10 na první, trojka 10 na nutou, čtyřka 10 na minus první, na minus druhou a tak dál. Stejně tak, pokud máme převést to číslo v té dvojkové soustavě, tak vidíme, že tady je to 1 dvojka, 0 jedniček, 0 polovin a jedna čtvrtina takže je to 2 plus ta jedna čtvrtina, to je 2,25. Takže takto relativně ty převody jde provádět. Pokud chceme převádět nějaká čísla, která mají větší rozsah, tak vlastně my můžeme vždycky to číslo převést na číslo, kde tu mantisu převedeme na 1,23 v tomto případě a spočítáme počet Dva a, e, raz 2 a tak dál, těch jednotlivých e, nul, těch řádů, které jsou za tou e, desetinou čárkou. V tomto případě jich je 14, takže násobíme 10 na 14. Naopak, pokud se jedná o číslo, které je v absolutní hodnotě menší než 1, tak tady můžeme posunout tu naší desetinou tečku nebo čárku. Za tu první číslici, která je nenulová, a vynásobit 10 na minus ten počet. Takže tady je to 3, 6, 9, 12, 15 a ještě tuhle číslici musíme započítat, takže je to 10 na minus 16. Úplně stejným způsobem můžeme pracovat ve dvojkové soustavě. Takže tady máme. První nenulovou číslici a spočítat, kolik je těch nů dál. Takže tady budeme počítat po čtyřech, jako by nám to hezky vychází třeba na hexadecimální vyjádření, takže toto je 12 12 plus 2 je 14, takže 2 na 14 a ten zbytek se píšeme. Stejně tak pro, za, pro hodnotu, která je v absolutní hodnotě menší než jednička. A když je záporná, tak se píšeme znamenko, tím se zabývat nebudeme. Tady si posuneme tu binární řádovou tečku a spočítáme 4, 8, 12, 16. Ano. A můžeme převést i do desítkové soustavy, takže pokud budeme převádět toto binární číslo, tak to bude minus 1, minus 1, polovina minus jedna čtvrtina minus nula osmin minus jedna šestnáctina. A tím bychom měli získat toto číslo. Když ještě ho vynásobíme potom teda tím tou hodnotou 2 na minus 16. Tak. protože těch způsobů, jak budeme zapisovat exponent a Potom tu vlastní mantisu by bylo víc, tak existují standardy, které se snaží mezi různými implementacemi ten zápis jednotit. A jeden z takových standardů, který vznikl na základě spolupráce firm IBM a Intel, je standard IEEE 754. A tento standard se ujal a používá se v podstatě téměř ve všech případech, kdy se počítají, počítá s čísly ve větším dynamickém rozsahu a není to nějaký specializovaný výpočet. Jo, jako existují specializované výpočty, kdy je potřeba využít nějaké přesnější vyjádření nebo speciální vyjádření jako třeba zlomky a tak dál, ale v okamžiku, kdy se jedná o takovéto standardní vyjádření MATLAB, Simulink, většina regulátorů vám počítá tímto způsobem. No a na začátek tento standard definoval dvě přesnosti vyjádření, jak využít 32 bitů k zakódování co největšího množství teda těch vhodných hodnot, které pokryjí nějaký rozsah. To 32 bitové kódování používá 1 bit na znamenko, 8 bitů na exponent a 23 bitů pro uložení mantisy. Dále existuje 64-bitové vyjádření, které používá zase 1 bit na znamenko, 11 bitů na exponent a 52 bitů na mantisu. Protože pro třeba počítání neuronových sítí není ta relativní přesnost někde okolo jednoho, jedné miliontiny nebo osmi miliontiny, relativní hodnoty potřeba, tak se často používá jenom 16-bitové vyjádření a to má teda výhodu, že se nám vejde těch dat a i případně výpočtu stavu neuronu dvakrát tolik do paměti. Naopak při některých výpočtech, třeba v kosmu nebo s nějakými mikročásticemi a tak dále, kde se nám pohybují Velké vzdálenosti a zároveň malé, a potřebujeme pracovat s vysokou relativní přesností, tak se vyplatí používat i 256-bitové a 128-bitové vyjádření, které bylo přidané do toho standardu relativně nedávno. Tak. Takže, jakým způsobem tu reprezentaci vytvořit? Snaha je tu reprezentaci definovat tak, aby každé číslo mělo právě jedno vyjádření. Není to pravda úplně o číslu 0, které může být skladným a záporným znamenkem, ale jinak pro ta ostatní čísla je to vyjádření takové, že tu nejbližší hodnotu, která reprezentuje reálné číslo, tak vyjádříme právě jedním způsobem. Se znamínkem je to jednoduché, zakorujeme ho jako jeden bit. Dál potřebujeme vyjádřit exponent, a ten exponent nevyjadřujeme v dvojkovém doplňku, protože pak vlastně, kdybychom chtěli porovnat, jestli čísla v absolutní hodnotě jsou větší nebo menší, tak kdybychom na to použili beznamínkovou odčítačku, tak by vlastně docházelo k tomu, že bychom museli řešit ta znamenka a tak dále. Zatímco my můžeme využít toho, že budeme porovnávat jenom hodnoty bez znamínka, do kterých zakodujeme ten rozsah, v tomto případě hodnotu od minus 126 při 32-bitovém vyjádření od minus 126 do 126 je ten klasický rozsah těch normovaných čísel, takže to je dvě na tenhle ten rozsah, je to, co nám umožní tato reprezentace vyjádřit. Ale abychom nemuseli teda pracovat s těmi zápornými čísly a byla to monotónně rostoucí řada, tak používáme to vyjádření s offsetem, či s posunutím. A to posunutí je specifikované na Plus 127. Takže pokud chceme vyjádřit třeba 2 na třetí, tak přičteme k trojce 127, získáváme 130 a kódujeme jako 1, potom to bude 000, ještě bude to na 8 bitů. Takže to máme 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 bude 1, 8 bude 0 Takže takovým způsobem zakódováváme tady ten exponent. Některé hodnoty jsou potom vynechané jako specializované hodnoty pro zakódování. Opuštění rozsahu vyjádřitelných čísel, to znamená vlastně nekonečná, a na zakódování velmi malých čísel a hodnoty nula. No a co se týče mantisy, tak protože my víme, že pro ta normalizovaná čísla, ta, která mají před tou binární řádovou tečkou jedničku, tak vlastně víme, že nám stačí ukládat jenom ty byty za tou binární tečkou, protože ten první byt, ta jednička, je vlastně takzvaná skrytá jednička, kterou nemusíme sepisovat. Či tu si tady představujeme, ale nemusíme ji zapisovat, protože víme, že tam vždy bude. Takže sepisujeme vlastně jenom to, co je za tou binární řádovou tečkou. No a tím jsme vlastně definovali a popsali, jak ten formát pracuje. Tady teda vidíme, že kódujeme znamenko do 8 bitů, kódujeme ten exponent s tím posunutím plus 127. Tady ten bit, tu jednu jedničku, tu vynecháváme a kódujeme mantisu. No a tím takto uložíme data v paměti. Stále, a to není normou dané, je otázkou, jestli v paměti ukládáme ta data ve formátu Big Endian nebo Little Endian. No, takže prvních 8 bitů nám končí tady. Ten jeden bit toho exponentu přetéká do toho dalšího bajtu. No a je otázka, jestli v paměti budou ty 4 bajty uložené jestli budou uložené, pardon, tenhle, ten, tady to má být až na konci, takže takhle, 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 tak jestli budou uložené v pořadí na offsetu plus 0, plus 1, plus 2, plus 3, což by bylo big endian, nebo plus 3, plus 2, plus 1, plus 0, což by bylo little endian. To máme ty dvě možnosti stále. No, tady opět znovu máme, jakým způsobem teda provést, provádíme normalizaci u desítkových čísel, takže vidíme, že normalizované je jenom to číslo, které má první číslici před tou desetinou tečkou, v tomto případě v rozsahu 0 až 1 až 9. U binárního to znamená, že před desetinou nebo binární tečkou musí mít právě tu jednu jedničku, která je ta skrytá jednička, kterou nesepisujeme. No a tady si již můžeme předvést, jakým způsobem teda provádět ty převody z, například z desítkového vyjádření na binární. Takže v případě, že budeme převádět třeba minus 12,625, tak víme, že tu minus jedničku, minus znamenko, přinášíme jako znamenko. Tady se píšeme 12 a teď zkoušíme, jestli 0,625 je větší než jedna polovina. Ano, je. Takže v tomto případě se jedničku. Potom odečítáme jednu polovinu, tím se dostáváme na 0,125. A 0,125 je menší než 1 čtvrtina, takže sepisujeme 0. No a rovná se to právě 1 osmině, takže se sepisujeme jedničku. Jo? No a v tuto chvíli to číslo máme denormalizované, takže my vidíme, že pokud posuneme tu desetinou tečku nebo binární tečku o tři číslice. Do leva, tak se dostáváme na ten rozsah od jedné v absolutní hodnotě do dvou polootevřených, a tím pádem jsme provedli ten převod do binární soustavy. Jo, takže víme, že znaménko je záporné. Zároveň víme, že tady se jedná o dvě na třetí. Takže bereme trojku a sčítáme k ní 127, k ní přičítáme. Získáváme 130, do 8 bitů kódujeme 130, jak jsem již předváděl, a potom sepisujeme teda tu hodnotu dál. Takže tady jsme sepsali to znamenko, Sem jsme sepsali těch 130 překódovaných, no a sem sepisujeme tu část, která nás zajímá, a dál doplňujeme do 23 bitů nulami. Druhá možnost je postupně to číslo dělit dvěmi, tak dlouho, až se dostaneme na číslo, které je v tom rozsahu 1 až 2, sepsat si počet, kolikrát jsme ho předtím museli vydělit, což by bylo třikrát, a potom provádět postupně odečtení jedničky a zkontrolování, jestli ten výsledek je zase větší než jedna. Větší roven jedné. Pokud je větší roven jedné, odečítáme jedničku a sepisujeme jedničku doprava. Pokud je menší než jedna, sepisujeme jenom nulu do, do výsledku. A ten zbytek, vlastně násobíme dvěmi a zase zkoumáme, jestli přesáhl hodnotu 1. Takže to je ten alternativní postup, který máte popsaný zde. Takže tady vidíme jednoduše, že 0,75 jsou tři čtvrtiny, takže to ani počítat takhle poctivě nemusíme. Ovšem můžeme si to přepsat, jedná se o 1,1, když to když to přepíčeme, jako e, s tou desetinou e, nebo binární tečkou e, krát dvě na minus první. To je jedna plus teda nějaký ten zbytek, ta mantisa, což je jednička. Takže ta jednička přijde už do výsledku, dál již pokračovat nemusíme, tady jsou nuly. No a protože se v tomto případě jednalo o to, že musíme Vynásobit dvě na minus první. Tak od 127 odečítáme tu, tu jedničku a dostáváme se na 126 a 126 ji tady do té naší reprezentace. A můžeme potom po 8 po bitech takto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak to zakódovat. Tady vidíme, že tě první čtyři byty jsou vlastně tahle trojka, druhé čtyři byty jsou f, a další čtyři byty jsou čtyřka, a potom tady už jsou samé nuly. No, tady již máme nějaké složitější číslo, takže zkusíme zakódovat 0,1 dekadický. jednu desetinu. A v okamžiku, kdy se snažíme zakódovat takové číslo, tak se dostáváme do problému. Protože tady dochází k periodickému rozvoji, kdy se nám ta část opakuje, a vlastně nikdy přesné vyjádření desetiny v tom formátu IEEE nemůžeme dostat. Protože pro všechna čísla. Která vlastně v tu zlomkovou část mají vydělenou jinou hodnotou, než je mocní na dvojky, tak vlastně nemůžeme získat přesné vyjádření v té dvojkové soustavě, protože to nám pracuje jenom s těmi polovinami, čtvrtinami, osminami a tak dále. Takže my v tomhle tom případě. Potřebujeme zakorovat to číslo jenom do pevného počtu těch 32 bytů. Tady vidíme, že budeme mít 23 bytů mantisy, které nám končí zde. A tady pokračuje ten periodický rozvoj. A my ten poslední byt zaokrouhujeme nahoru. Takže tady tím, že nám tam vychází ta další jednička, tak provedeme zaokrouhlení. Díky tomuto zaokrouhlení jde zařídit, že ty převody, pokud pracujeme s vyjádřením na rozumný počet desetinných míst potom i v té dekadické soustavě, tak nám při převodu tam a zpátky dochází zaokrouhlení správnému a nepoznáme to, že ta vnitřní reprezentace není zcela přesná ale ona přesná opravdu není. Jinak bychom museli celou paměť v tomto vyjádření zaplnit tím rozvojem. Takže to není řešení. Takže jediná čísla, která vlastně můžeme vyjádřit přesněji, jsou čísla, která tu desetinou část mají že se schází, že jde napsat jako racionální číslo, kde pod tou zlomkovou čarou je nějaká mocnina dvou. No, tady vidíme ty zbytky, vždycky potom vynásobení dvěmi, vynásobení dvěmi, vynásobení dvěmi. Tady jsme přesáhli jedničku, takže se píšeme jedničku a zbytek zase vynásobíme dvěmi, se píšeme jedničku eee, a tedy a takovýmhle způsobem budeme pracovat dál a dál, ale výsledek toho je, že nikdy nedojdeme k přesnému vyjádření. Ta možnost tady není. Takže, jak jsem již říkal, jenom ta čísla, která jdou vyjádřit jako čísla, která jsou dělená dvě na k, tak tady vyjádřit přesně, Jinak běžná čísla, jako jedna čtvrtina, jedna pětina, jedna desetina vyjádřit. Exaktně nejde. Ale jde je vyjádřit s dostatečnou přesností. Dál tady máme nějakou sadu e, případů, kdy se nám nepodaří ta čísla přesně vyjádřit. Takže e, a případně ani ten rozsah nám neumožňuje je uložit. Máme i případy, Kdy vůbec nejsme schopni i ten aritmetický výsledek definovat. Takže například, pokud se pokusíme provádět logaritmus minus jedničky v klasických reálných číslech, tak tato hodnota tady není výsledek. Takže v takovém případě můžeme říct, že se jedná no, o not a number, o hodnotu, kterou není možné číslem vyjádřit. Stejně tak, pokud dělíme 0-0. Protože pokud bychom dělili třeba jedničku nulou, no tak už o tom jde říct, že výsledkem bude nějaká velmi vysoká hodnota, takže bychom mohli říct, že se jedná o e, kladné nekonečno. Ale pokud dělíme nulu nulou, tak nemůžeme říct ani, jestli se jedná vlastně ve výsledku o podtečení nebo přetečení, ten výsledek není definovaný. Takže z toho by vycházelo zase opět not a number. Nebo když sčítáme například e, nekonečnou hodnotu s záporným nekonečným. Kladné nekonečno se záporným. Tak vlastně vůbec nevíme, kde na té ose se budeme pohybovat a proto z toho, z toho důvodu se bavíme o výsledku not a number. Naopak, pokud k libovolné hodnotě přičítáme kladné nekonečno nebo dvě kladná nekonečna spolu, tak stále zůstáváme v kladných nekonečných, stejně tak v záporných nekonečných. Co se týče teda toho vyjádření, tak pokud to číslo je uložené jako normalizované číslo, tak v takovém případě nemusíme ten nejvyšší byt vlastně ukládat a můžeme o něm mluvit jako o skryté jedničce. Potíž je, že pokud bychom chtěli tu skrytou jedničku použít pro vlastně i vyjádření hodnoty 0, tak bychom museli ten exponent nastavit na hodnotu minus nekonečno. A takovou hodnotu vlastně nejsme schopni vyjádřit, takže z toho důvodu je potřeba udělat výjimku, že pro uložení čísla 0 se specifikovalo, že se exponent nastaví na 0 a všechny ostatní byty té mantisy jsou také nula. A za této podmínky se bere, že se jedná teda o nulu a e, pokud budeme ty nuly porovnávat, tak nám vyjde nula a tak dál. Takže e, tady nedodržujeme tu normalizaci toho čísla. Další případ je, že v případě, že bychom chtěli pracovat s velmi malými hodnotami, tak se můžeme dostat do rozsahu, který v zásadě ještě realizovatelný. Jakoby, no, do rozsahu, který Již nám nedovolí uložit to číslo zase s tou nastavenou skrytou jedničkou. A potom se začneme pohybovat v takzvaném rozsahu denormalizovaných čísel. Nyní se podíváme na to, jakou nejmenší hodnotu jsme schopni vyjádřit s dodržením té podmínky, že využíváme skrytou jedničku. Takže tady vidíme, že vlastně nejmenší hodnota v tom rozsahu, který jsme si definovali, pro exponent pro 32-bitovou reprezentaci IEEE 754 je 2 na minus 126. Stejně tak u záporných je, čísel je to minus 2 na minus 126. Pokud bychom chtěli ovšem se tady posunout dál, tak vlastně tady jsme ve stavu, kdy máme jedničku a za ní samé nuly. A my, pokud chceme teď odečíst tadyhle na tom 23. místě e, tu jedničku, tak vlastně se dostáváme k číslu, kde máme před desetinou nebo řádovou binární tečkou nulu, a tady bychom měli již samé jedničky. Ale potíž je, jo, že tady nahoru jsme schopni se posunout o tenhle malý krůček, což je 2 na. 100 minus 126, minus 23, protože tohle je řád 2 na minus 23. Takže jsme schopni se posouvat tímto směrem o krok, který je 2 na minus 149. Jenom po určitou dobu. V okamžiku, kdy dosáhneme určitého čísla, vlastně té hodnoty 2 na minus 120 pátou, tak potom už ta naše přesnost bude jenom toho kroku 2 na minus 148. Ale ta relativní přesnost je pořád zachovaná a to rozlišení je relativně vysoké. Ale pokud bychom se chtěli posunout tady o tenhle ten krok stejný směrem dolů, směrem k nule, tak nám tady dochází k denormalizaci toho čísla a nejsme schopni ho již vyjádřit, protože jsme narazili na ten rozsah toho exponentu, který nemůže být menší než 2 na minus 126. Tím pádem by nám tady vlastně v určité oblasti na jednou skokově vypadla relativně velká oblast čísel, přitom v rozsahu, kde směrem mimo tuto oblast jsme schopni pracovat s výrazně vyšší přesností. Takže z tohoto důvodu norma IEEE 754 zavádí takzvaná denormalizovaná čísla, kdy pro tuto oblast již není definované, že musí to číslo být v tom tvaru s tou jedničkou na začátku. Takže my použijeme speciální hodnotu exponentu, což bude hodnota 2 na minus 127, tom posunutém kódování se vlastně jedná o nulu. A pokud všechny ostatní byty jsou nula, tak už jsme se dostali přímo k nule, či tady jsme skočili přímo na nulu. Ale pokud nejsou všechny ty byty nulové, tak počítáme s tím, že stále jsou násobené tou hodnotou 2 na minus 126 a počítáme s nimi již tak, jak jsou uložené bez té normalizace trochu to komplikuje tu jednotku. Některé procesory tu práci s denormalizovanými čísly mají třeba zjednodušenou a potom existuje možnost kompilace se softwarovou precizní emulací té přesné aritmetiky podle IEEE 754 nebo nějakého zjednodušeného rychlejšího režimu. Většina moderních procesorů již přímo v hardwareu podporuje tu aritmetiku i s těmi denormalizovanými čísly. No, a tady teda, tím jsme vyřešili ty případy, kdy nemůžeme tu skrytou jedničku uložit. No a teď tady máme tabulku těch základních hodnot. Takže pokud je exponent 0 a mantisa 0, jedná se o 0, binárně zakódovaný 0, to znamená teda vlastně jakoby těch 2 na minus 127, no, 6. A může ta nula být kladná nebo záporná a skutečně se s ní jako s takovou počítá. Takže když budeme třeba nulu násobit nějakou hodnotou, tak ten výsledek mu bude to znamínko mít nastavený podle XORu těch hodnot. V okamžiku, kdy se dostáváme na maximální hodnotu exponentů, tak v okamžiku, kdy přecházíme z hodnoty 1226 na hodnotu 1227, tak celý tenhle ten rozsah je považovaný za kladné nekonečno. Takže pokud ten výsledek se nevejde do toho rozsahu u 32-bitové reprezentace, tak se dostáváme do kladného nebo záporného nekonečna. S tím, že pro ta nekonečna platí, že mantisu mají vyjádřenou jako samé nuly. V okamžiku, kdy v té mantise se objeví jen jedna jednička, tak se počítá s tím, že se, že došlo k e, nějakému číslu, které vyjadřuje tu hodnotu not a number. Takže tam ty jedničky být nesmí. Tady teda teď máme nejmenší normalizované číslo, čiže je to 2 na 1, protože exponent je 1, e, na minus, e, ale ta jednička. Je v tom zakorovaném tvaru, takže po posunutí je to 2 na 1 minus 127, což je 2 na minus 126. A to přibližně odpovídá hodnotě 1 x 10 na minus 38. Takže tady vidíme to nejmenší normalizované číslo a potom jak jsme si řekli, když chceme odečíst tu další jedničku v tom řádu 2 na minus 149, či to je tady ta kombinace na těch minus a tak dále, tak v tomhle okamžiku se dostáváme do stavu, kdy ta skrytá jednička, která tadyhle vlastně k tomuhle z tomu číslu patřila, už není nastavená na jedničku, zkrácí se nám, a to číslo je teda v těch řádech 2 na minus 126. A postupně tady můžeme pracovat s tím číslem v tom denormalizovaném tvaru. To nejmenší potom je 2 na minus 126 krát 2 na minus 23. A přibližně to nejmenší. Denormalizované číslo odpovídá při tom 32-bitovém formátu IEEE 754 10 na minus 45. Naopak maximální hodnota je tehdy, kdy ještě nám exponent nepřetekl na to nekonečno, to znamená, když jsme na 2 na plus 126. A v tomto okamžiku se dostáváme k hodnotě 10 na 38. Takže to je ten rozsah a přitom tady je to téměř dvojka. tady jsme dvě, takhle on je to dvě na 127. Vlastně protože tady máme jedničku před tou řádovou tečkou a potom samé jedničky. Takže jsme se dostali na rozsah mantisy téměř dvě krát dvě na 126, či to je vlastně dvě na 127, bez té, bez té malé části. Takže to je to vyjádření. No a tady máme znovu tu tabulku, můžete si ji projít i s nějakými příklady těch čísel někde uprostřed, jak jsou kódována. No a tady už máme ten rozsah pro teda porovnání toho vyjádření float v C, případně single precision podle normy a double precision případně teda double případně nějaký long v těch různých jazycích. A tady vidíme, že teda se jedná o počet těch významných bitů 23 plus 1, tady 52 plus ta skrytá jednička. Rozsah toho té mantisy je od jedničky do téměř dvou, do dvou minus ta jedna nejmenší zlomková část, jak v tomhle případě, tak v tom případě těch 64-bitových vyjádření. 8 bitů exponent, tady máme 11 bitů exponent, posunutí je jednou 127, jednou Nula, ta je vyjádřená po každé stejně tím, že exponent je ten zakódovaný nula a ta e, zlomková část, ta mantisa je nastavená na nule. Nekonečná je to ta maximální hodnotka, ta, kterou jde zapsat do toho exponentu. Pinárně e, či tady je to e, 255, tady je to 2047 u těch u toho dvo, formátu s dvojitou přesností. Not a number říká, že v té části zlomkové nebo v té mantise je nenulová hodnota. Tady máme ten rozsah těch běžných čísel a přibližně ten rozsah. Takže tady vidíme, že teda ta minimální čísla jsou od v tom normalizovaném tvaru od 10 na minus 38 do desetina na osmou A tady je to od desetina minus 308, přibližně do 10 na 308. Čili relativně ten dynamický rozsah je velký. Tady potom vidíme i tu poloviční přesnost která používá podle tohohle toho formátu jenom 5 bitů na exponent a 10 bitů na mantisu. Dál tady vidíme i teda ty další formáty s tou větší přesností. Co je zajímavé, že tenhle formát té poloviční přesnosti má relativně větší počet bitů nechaný na, na tu mantisu než je potřeba k některým výpočtům. Například počítání neuronových sítí nám stačí počítat s menší relativní přesností. A tady vlastně počítáme s přesností 1 promile přibližně u těch deseti bitů. Zatímco v některých případech nám ta relativní přesnost stačí výrazně menší, takže potom se používají formáty nové kdy například Intel teď přišel s novým 16-bitovým formátem speciálně určeným pro neuronové sítě. Další věc, v procesorech firmy Intel se používá často formát 80-bitový v jednotce plovoucí řádové čárky, to je klasické. V těch multimediálně založených, v těch tento formát k dispozici není. Tento formát slouží pro ty vlastní výpočty a ten má znamenko, potom 12, 15 bitů exponentů, ale již ten, to vlastní číslo je zakódované, ten vlasta, vlastní mantisa, tentokrát již s vyjádřeným znaménkem. Takže on je to vlastně interní formát, ve kterém ta jednotka práce s plovoucí řádové čárky ve skutečnosti interně ty operace provádí. Relativně velkým překvapením může být, že pokud provozujete nějakou aplikaci v 32-bitovém režimu od teda toho procesoru Intel 8486, tak ta přesnost těch mezivýsledků a toho počítání. Může být vyšší než v okamžiku, kdy přijdete na 64-bitovou kompilaci toho programu, protože v 64-bitovém režimu se standardně používá jednotka SSE pro ty operace v plovoucí řádové čárce. Stejně tak pro předávání parametrů v plovoucí řádové čárce se také využívají ty registry této jednotky. A výsledkem toho je, že tato jednotka tu přesnost vyšší nemá a vlastně některé ty mezivýsledky mohou být někdy zaokrouhlené jinak než v tom 32-bitovém režimu. Norma jazyka C i ten IEEE standard v podstatě o těch mezivýsledcích se nebaví a někdy se to může projevit. No, tady máme opět ty speciální hodnoty. Co se týče porovnání, tak díky tomu, jak je to číslo zakódované, tak pokud porovnáme znamenka, tak okamžitě víme, které je kladné, které je záporné, které je větší a tak dále. Ale v okamžiku, kdy jsou shodná znamenka, tak pokud nás zajímá velikost a porovnání absolutních hodnot těch čísel, tak vlastně stačí jenom provést binární porovnání stejně jako u čísel bez znamenka v celých, celých hodnotách. Protože ten formát je tak zvolený, že vlastně při monotónně rostoucí té hodnotě té reprezentace, na monotónně roste ta hodnota, kterou reprezentuje. Je to právě díky tomu, že pro ten exponent nebyl použitý dvojkový doplněk a byl použitý ten formát s tím posunutím. Takže to je docela zajímavá záležitost. Pokud chceme sečíst dvě čísla v plovoucí řádové čárce, tak k tomu, abychom mohli sčítat ty mantisy, tak je nejdřív musíme převést na stejné řády. To znamená, že zvolíme to číslo, které má větší absolutní hodnotu a větší exponent, teda nám stačí. A e, toto číslo e, bude určovat řád, na který potom převedeme to další. Menší potom budeme posouvat doprava, to znamená, ten tu mantisu tak dlouho dělit dvěma, až e, nám e, ten exponent, který musíme násobit, tuto hodnotu, aby nám aritmeticky zůstala stále stejnou, dosáhne té hodnoty toho čísla s tou větší absolutní hodnotou. No a potom zanalizujeme znaménka, rozhodneme, jestli vlastně ty mantisy ve skutečnosti sčítáme nebo odčítáme provedeme to vlastní sečtení, případně odečtení. A teď pokud jsme prováděli sečtení, tak může dojít k tomu, že ten výsledek se nám z toho rozsahu vlastně sčítáme číslo 1 v rozsahu 1 až 2, druhé v rozsahu by se dalo říct to menší v rozsahu 0 až 2, takže výsledek může být v rozsahu 1 až e, takhle, 1 až e, 4. Teď můžeme to být i 0, takže 1 až e, 4 polo otevřený. To znamená, že se může stát, že se nám před e, tou binární tečkou objeví hodnota 1 nula případně no, jedna nula, to, je, to by byla vlastně dvojka, jedna jedna, jedna nula nula, ta čtyřka už se nám tam objevit nemůže. Znamená to tedy, že v některých případech budeme muset provést jedno posunutí směrem doprava, pokud ty hodnoty sčítáme. Naopak, pokud se nám mantisy odčítají, tak se může těch bytů vynulovat víc, protože odčítáme číslo v rozsahu 1 až 2 polo otevřený. Odčítáme rozsah 0 až 2 polo otevřený. Takže nám může klidně výjít i 0. Jo, nemůže nám výjít záporná hodnota té mantisy, pokud víme, které z těch čísel bylo větší. Pokud jenom srovnáme exponenty, tak i nám může být hodnota záporná. To záleží na tom, jakým způsobem si ta čísla připravíme. Ale v každém případě se může stát, že nějaké větší množství těch bytů, jak ten byt před tou binární tečkou, tak i ty byty dál, vlastně vynulujeme, když se shodují. A může nám tady být číslo, které má první e, nenulový byt někde dál v té mantise. Takže takové číslo potom musíme posunout o správný počet e, bitů doleva, či správný počet vynásobení dvěmi, a správně k tomu upravit ten exponent, který musíme snížit o počet těchto posunů. Tady již máme, jak by bylo možné tu. E, sčítačku pro čísla v plovoucí řádové čárce realizovat. Takže potřebujeme tady vlastně porovnávat, jak to bude s tím exponentem, podle toho, které z těch čísel je, je větší, má ten exponent o větší hodnotě, tak zvolíme to, které z nich budeme posílat na tady ten posun, takže když třeba tady to bude číslo A, toto bude číslo B. B bude větší než A, tak B pošleme takhle sem přímo a pošleme tady na nějaký ten náš posuvný registr a posuneme ho tak, až tady dojde k tomu, že bude ten součet schodný. Takže vlastně tady můžeme vzít ten rozdíl a poslat ten rozdíl jako vstup barrel shifteru a podle toho posunout tady ten operant a ten první operant na tu aritmetickou logickou jednotku. Tady potom budeme mít teda nějakou tu 24 bitovou alu, kde musíme doplnit již ta čísla o ty skryté jedničky a provedeme to sčítání těch mantis. No a tady teď se musíme rozhodnout, a provést buď to posun doleva nebo doprava podle toho, jestli bylo sčítání a přeteklo nám, anebo jestli bylo odčítání těch mantis a došlo k tomu vynulování těch horních bytů. Takže tady musíme posouvat buď to doleva nebo doprava. Zase potřebujeme na to obvod, který nám detekuje, kolik je vlastně těch nulových bytů v tom výsledku nahoře. No a. Potom musíme provést správnou operaci přičtení čtení toho posunutí k tomu exponentu. Znamenko vyhodnotíme potom podle toho výsledku, vyhodnotíme exponent, ten posunutý a spočítáme, uložíme tu zlomkovou část. Násobení je jednodušší v tomto případě, stačí nám skorovat znamenka pronásobit mezi jsou mantisy s doplněnou skrytou jedničkou a sečíst exponenty. Jasné, že jak při sčítání, tak při odčítání a i při tom násobení, pokud chceme pracovat s těmi denormalizovanými čísly, tak se nám to může výrazně zkomplikovat. Jinak tady násobíme dvě mantisy v rozsahu 1 až 2 otevřený krát 1 až 2. To znamená, že ten výsledek může být v rozsahu 1 až 4 polootevřený. To znamená, že za některých situacích budeme muset posouvat až dvakrát doprava. Tady, tady může taková situace nastat. Tady máme jednoduše teda e, s, takový přehled toho, jakým způsobem sčítáme, vybereme to číslo, které je, e, má větší exponent, to druhé upravíme e, tím přenásobením, tím, aby jsme ho dostali na ten společný exponent, základ na společný exponent. Takže tady provádíme vlastně tu úpravu, kdy to číslo posouváme doprava, spočítáme výsledek a provedeme normalizaci. Odčítání je stejné jako sčítání. Násobení je vlastně ten součin těch mantis plus součet exponentů. Musíme řešit normalizaci v některých případech. No a dělení je operace náročná. V zásadě jde zrychlit podobným způsobem jako to násobení, protože se jedná o odečtení exponentu a vydělení mantis, ale to dělení je obecně operace náročná. No a tím jsme se dostali na konec té části o plovoucí řádové čárce. A nyní se podíváme na to, jakým způsobem jsou uložená data v paměti a reprezentovaná v paměti a jakým způsobem k té paměti přistupovat. Takový ten obecný základ toho, jak bude postavený moderní procesor, Položil John von Neumann. Neumann byl profesor na Princeton Institute for Advanced Studies původně maďarského původu. A ten definoval teda, že počítač se bude skládat z nějaké výkonné části, to znamená z toho našeho procesoru. Tam bude určitá část, která je ta řídící cesta, to znamená, která rozhoduje o tom, která další instrukce se načte a tak dále. Potom tam bude ta vlastní datová cesta, která se stará o výpočty těch jednotlivých operací a je řízená v tou řídící částí. No a komunikujeme s pamětí, přinášíme data tam a zpátky. Přičemž platí, že v té von Neumannově koncepci dochází k tomu, že instrukce se načítají ze stejné paměti, ve které jsou uložená data. To je velmi důležité z toho důvodu, že jsme schopni potom vlastně programem připravit program. Takže pokud máme třeba Java, tak Just-in-Time kompilátor provádí analýzu toho kódu, který si stáhnete, nebo JavaScriptu, provede jeho analýzu, provede jeho překorování a navrhne podle něj kód už v těch nativních instrukcí toho procesoru a potom spouští již ten nativní kód. Dál, protože ten procesor chceme mít spojený s nějakým vnějším světem, aby měl vnější projev nebo alespoň nějak komunikoval třeba přes přesí, tak tam potřebujeme výstup a vstup. V dnešní době není již zvykem přímo ty vstupní a výstupní jednotky připojovat k procesoru, k tomu vlastnímu procesorovému jádru. Většinou se to řeší tak, že jsou připojené na nějakou sběrnici či někam do této oblasti a zároveň v mnoha případech mají vlastní inteligenci, takže mohou ta data uložit do té hlavní paměti a potom jenom informovat procesor, že tam data jsou uložená, nebo naopak třeba zvuková karta Přebírá jednotlivé vzorky Audia z té hlavní paměti a nepotřebuje k tomu přehrávání těch jednotlivých vzorků přímo součinnost s procesorem. Ta původní představa byla třeba i některé procesory Intel počátku byly řešené tak, že měly přímo na sobě ty vstupně-výstupní jednotky naimplementované, ale v dnešní době se to takhle většinou nedělá. No a nyní se teda podíváme tady na tu vlastní paměť. A z našeho pohledu se na tu paměť můžeme podívat jako na jeden velký vektor těch nějakých základních jednotek paměťových, což většinou bývá jeden byte. V jazyce C je definované, že ta základní jednotka, po které je možné tu paměť adresovat, takže se nazývá datovým typem char, jako charakter původně pro znak. Ale nemusí se jednat přímo o místo k uložení jednoho znaku v dnešní době, protože pokud ukládáme třeba znaky v Unicodu, tak potřebujeme víc bytů, než je ten klasický jeden znak definovaný jazykem C. Takže potom ve skutečnosti znaky se někdy ukládají do více těch základních jednotek dokonce třeba v případě UTF-8 do proměnného počtu. Ale z hlediska jazyka C, datový typ znak, je ta základní nejmenší adresovatelná jednotka, která existuje v nádaném procesoru. A ta, její velikost se může lišit. Většinou se jedná o 8 bitů, o octet, o byte. Adresujeme adresou, která se skládá z nějakého počtu bytů na dvojkově založených procesorech, teda tím určujeme, že máme rozsah adres 2 na tady tuhle tu hodnotu a tím si vybíráme, s kterým tím místem v té paměti chceme pracovat. No a potom tady máme datovou cestu, kdy se můžeme podívat na obsah té položky v paměti a můžeme s ní provádět nějaké operace. Z vašeho pohledu se vlastně jedná o pole bajtů pro zjednodušení. V nejjednodušším případě si můžeme představit, že se jedná o pole bajtů. A to je vlastně vše, co má ten procesor k dispozici a kde veškeré ty výpočty realizujete. Takže to, že máte potom složitější datové typy, to je již už jenom abstraktní konstrukce, že ukládáte barvy, obrázky a tak dál, tak to vše jsou už jenom správně postavené brýle, správná reprezentace těch jedniček a nul, které jsou v těch základních buňkách, těch položkách té paměti. Většinou, pokud se podíváme na program, který je nahraný do paměti nebo případně jiným způsobem zpřístupněný procesor na nějakých adresách, tak ten program obsahuje část, kde jsou vlastní instrukce toho programu. Té se říká text, jako text toho programu. Potom máme oblast inicializovaných dat. to jsou hodnoty, jako když napíšeme globální proměnou int, třeba x rovná se 5. Potom máme neinicializované hodnoty, neinicializovaná data. Původně ten symbol znamená block starting by symbol, ta oblast, a to jsou hodnoty typu int e, c, středník, či to, co v c jsou globální proměny, které jsou ve skutečnosti v jazyce c inicializované na nulu. Takže historicky se jedná o neinicializovaná data, ale v jazyce c se jedná o data, která jsou vyplněná nulou. Pak zde máme oblast, odkaď většinou alokujeme. Paměť dynamicky, v instrukcemi mi malok a zase ji uvolňujeme free, takže to je ta hold, halda, hýb. A potom od zhora nám většinou směrem dolů roste zásobník návratových adres a lokálních proměnných. Či tam, kde je jasné, že se bude odalokovávat přesně v tom opačném pořadí než ve kterém se alokovalo, tak je výhodné použít datovou strukturu zásobníku a pro lokální proměny se používá tady takhle ten zásobník. Dále je většinou definované, že program odstartuje od návěští start. Pokud bychom ten program chtěli provozovat přímo na procesoru bez operačního systému, tak tam potom musí ten program začínat na pevně definované adrese. Na našem simulátoru MIPS je to 0X. 8002 000. Tak. No a tady teda vidíme, jak nám roste schopnost třeba přenosu informací podle Černova zákona, počet tranzistorů na čipu podle Murova zákona. No a tím vidíme, že ale e, máme potíž s tím, že vlastní rychlost paměti nám roste mnohem pomaleji. Na ty problémy a způsob, jakým urychlit ty přístupy do paměti, se podíváme potom později ve čtvrté přednášce zaměřené na skryté vyrovnávací paměti. Takže teď se budeme dívat jenom přehledově. Jo. Tady vidíme teda e, ten velký rozdíl mezi tou rychlostí. Nárůstu rychlosti procesoru, i když v dnešní době jsme si řekli, že už je to někde okolo 3 za rok, takže tady to nám se zastavilo, ale ta paměť je stále tím kritickým místem. No, tady ty ta 3 jsou na jedno jádro. Tak, no a tady vidíme, jakým způsobem jsou poskládané dnešní teda počítače. Tady vidíme ještě starší sběrnici PCI. Tadyhle vidíme PCI Express kartu, nějakou grafickou, větší, menší. Zde je vlastní patice na připojení procesoru, chipset, který se nám stará o v tomto případě i zprávu paměti, ten paměťový kontroler a potom ty vlastní paměti. A potom tady máme takzvaný jižní můstek, který se nám stará o ty pomalejší periferie. Postupně dochází k integraci toho severního můstku přímo na procesor. Takže tady vidíme tu starší koncepci, kdy máme zvlášť na té desce severní můstek s řadičem pamětí propojený nějakou rychlou sběrnicí s vlastním procesorem a v dnešní době postupně dochází k tomu, že se ty kontrolery paměťové přesouvají přímo na jednotlivé procesory. Nejdřív jich bylo přidaných víc k tomu severnímu můstku, potom byly přímo přidané k procesorům a vlastně z toho vyplývá, že sice ty procesory vidí ty paměti jakoby v jednom velkém adresním prostoru, ale k některé části té hlavní paměti musí přistupovat vlastně tím, že se dotazují toho druhého procesorového čipu. Takže Tady dochází potom k té komunikaci takto napříč, v některých případech. Takže se vlastně jedná o architekturu, která dávno předtím, než se objevila u počítačů 3D PC, se objevovala v těch výkonných riskových počítačích a superpočítačích, která se nazývá Non-uniform Memory Architecture. To znamená, že ta Paměť není stejně rychle dostupná ze všech e, procesorů, z každé místo v paměti, že se liší ta doba přístupu. Jo. Takže tady už vidíme takovou, model, e, to ještě tu starší generaci, kdy tady máme ten memory controller zvlášť. No a u novějších generací, u toho Core i7, e, tady už máme ty kontroléry přímo na tom procesorovém čipu. A zároveň i přímo připojení. Těch rychlých periferií na sběrnici PCI Express, na kterou se podíváme v sedmé přednášce, tak máme také tímto stylem. A vlastně ta komunikace s tím chipsetem už probíhá jenom při těch přístupech. Těm vlastně pomalejším periferiím, jako jsou třeba disky, nebo nějaké další rozšiřující karty, USB, porty. Ethernet a tak dále, které často mají integrované ty řadiče přímo v tom chipsetu. No a teď teda nějaké základní termíny z té oblasti paměťového subsystému. Takže pro přístup do paměti potřebujeme adresu, která je nějakou fixní délkou, fixní sekvence jedniček a nul, která nám indexuje tu položku do té paměti. Potom potřebujeme ty datové položky, což jsou ty hodnoty těch jednotlivých oblastí v paměti, ovšem často nám ty paměťové subsystémy umožňují přistupovat i třeba k několika položkám naraz. Takže na 32-bitovém procesoru často máme 32-bitovou sběrnici a i když máme adresaci po jednotlivých bajtech, tak můžeme naraz přečíst 32 bitů, ty 4 byty. Kromě té viditelné části v té paměti můžeme mít i některé neviditelné části, některé další informace, které jsou uložené v pomocných bytech, jako je třeba Error Checking and Correction, to znamená byty, které hlídají, jestli se ta hodnota těch dat náhodou nezměnila, jestli nedošlo k nějakému vlivem nějakého rušení, k nějaké změně. Potom tady máme parametry, které sledujeme. Takže sledujeme dobu přístupu k paměťové položce, což je celá ta doba celého toho cyklu mezi jednotlivými přístupy k paměti, kdy přistoupíme k datům, získáme data a zase začneme přistupovat znova. Naopak můžeme sledovat jenom paměťovou latenci což je jenom ta doba, kdy vystavíme požadavek a ta data získáváme, s tím, že potom ještě tam může být nějaká další doba, kterou musíme počkat, než se ta paměť zrestauruje pro další cyklus. Co je důležité pro nás je průstupnost, průchodnost toho systému, takže propustnost, a pro programy, které nemají běžet v reálném času, nás vlastně nezajímá to, když se někdy na chvilku ten program spozdí. Zajímá nás celkové množství operací, které v nějakém čase dokáže zpracovat. A u všech těchto parametrů se můžeme bavit o maximálních hodnotách, průměrných hodnotách, nebo případně i o těch dalších parametrech. No a teď máme různé typy pamětí. Obecně ty paměti, u kterých můžeme přistupovat na e, libovolnou položku, nemusíme k ním přistupovat sekvenčně, tak se nazývají e, random access memory. S tím, že v dnešní době je automaticky zvykem považovat, když se řekne RAM, tak je e, zvykem považovat, že se jedná o paměť, která dovoluje jak čtení, tak zápis, takže RVM RAM. Potom máme další paměti, které jsou typu ROM, do kterých se dá zapisovat jenom při výrobě nebo případně v době výroby té paměti. A flash, do kterých se sice dá zapisovat, ale je potřeba je před tím zápisem vymazat a v mnoha případech se jedná o technologie, kdy je možné zapisovat jenom po nějakých blocích. Co se týče té hlavní paměti, tak tam může mít implementaci buď to SRAM nebo DRAM, kdy S znamená statická, D znamená dynamická. Typy těch pamětí, které jsme tady uváděli, je jako ty hlavní paměti, tak jsou takzvaného volatilního typu. To znamená, že pokud vypneme napájení, tak se z nich ta informace ztrácí. Naopak ty paměti flash a další jsou typu non-volatile, to znamená, že si svoji hodnotu pamatují i po tom, co vypneme počítač a znovu ho zapneme. Většinou ty větší kapacity pamětí, těch RAM pamětí, se řeší těmi dynamickými, protože je možné větší kapacitu implementovat na menší ploše křemíku. Takže to jsou ty dynamické paměti RAM. Ovšem v mnoha případech se tam přidává S, kde toto S nemá nic společného s tím S-statik, ale jedná se o S, které říká, že jsou to synchronní dynamické paměti RAM. A u těch pamětí dynamických platí, že ta paměť si pamatuje tu informaci v nějakém kondenzátoru, který postupně může vlivem S vodu tu informaci ztrácet. Takže u těch pamětí je nutné zařídit, že při každém čtení se znovu refreshuje ta hodnota a stejně tak, i pokud se ta paměť nečte po delší dobu, tak je nutné provést pro každou buňku její obnovení. A ta doba na to obnovení všech těch buněk je někde okolo 60 milisekund typicky. Takže musíme provádět ten refreshovací cyklus. A stejně tak teda, i když chceme přistupovat k té paměti, tak nejdřív musíme provést ten takzvaný pre který se stará o to znovu zapsání těch hodnot v případě čtení. A tyto cykly, které se tam musí přidávat, tak teda zvyšují tu maximální i průměrnou dobu přístupu k těm paměťovým buňkám. Dynamické paměti. Jo. Ale velká výhoda té dynamické paměti je, že potřebuje na svoji buňku pouze jeden tranzistor a jeden malý kondenzátor, zatímco statická paměť potřebuje těch, těch tranzistorů typicky 6. S tím, že tady máme potom porovnání nějaké velikosti teda přibližně zabírají na čipu, to se může podle technologie měnit. Rychlost přístupu k těm statickým pamětem může být i pod jednu nanosekundu. K těm dynamickým ten první přístup trvá velmi dlouho. Potom pokud sekvenčně čteme těch dat víc, tak už ta doba těch přístupů k těm následujícím položkám, pokud se držíme v rámci nějaké oblasti, stránky, řádky, tak může být relativně krátká. Tady už teda máme porovnání těch implementací. Tady máme tu klasickou tranzistorovou buňku. Kdybychom se na ní podívali zblízka, tak vlastně se jedná o takové dvě negace, které trvale zesilují tu hodnotu, která je v nich uložená. Či je to bistabilní klopný obvod. V okamžiku, kdy o to se nám starají teda tady tyhle, ty dva, tyhle čtyři tranzistory. Ale Tady v cestě je nějaký odpor, protože ty tranzistory nejsou ideální. Takže v okamžiku, kdy těmito dalšími tranzistory připneme ty linky na tady ty bitliny, či zvolíme tady wordlinou, sepneme tyhle spínače, tak dojde k tomu, že připojíme ty bitliny. A v okamžiku, kdy ty bitline jenom čteme, tak si přečteme tu hodnotu, která v té statické buňce je. Naopak v okamžiku, kdy vnutíme nějakou hodnotu s, se zdrojem s menším vnitřním odporem, než je tady ten odpor na, na těch vedeních uvnitř mezi těmi transistory a ty vnitřní odpory těch transistorů v té buňce, tak vlastně provedeme zápis. Tak to jednoduše. U dynamické buňky tady máme kondenzátor, který si pamatuje tu hodnotu. Takže pokud je tou word lineou vybereme tou oblast paměti, se kterou chceme pracovat, tak tady sepneme tenhle ten spínač a e, můžeme si přečíst tu hodnotu aktuální z toho kondenzátoru. Ale jasné je, že i určitou kapacitu má i ta bitline, ta linka, kterou odvádíme tu hodnotu toho bytu. Takže dochází k částečnému vybití jenom tím, že jsme tu hodnotu přečetli. Zároveň tady dochází k nějakým svodovým proudům, které nám postupně e, e, vlastně odčerpávají tu hodnotu na jednu nebo na druhou stranu. Takže pokud se té buňce delší dobu nebudeme věnovat, tak s jistotou nemůžeme říct, jestli před delší dobou tam byla jednička logická nebo nula. No a tady teda máme ukázku. Jak můžeme vytvořit klopný obvod z hradel, případně jak se značí, ale v tomto případě nám stačí ta jednoduchá představa vlastně toho kladného zesílení, kladné zpětné vazby, která nám tam udržuje tu hodnotu. Takže tady ani nemusíme takhle dohloubky jít. Tady už máme, jak je potom taková paměť organizovaná. Takže statická paměť je organizovaná tak, že tady dekódujeme nějaký počet adresových bytů. Takže v tomto případě, kdy máme paměť, která má 2 MB, či 21 bytů adresy a dekodujeme ji teda na tu jednotlivou buňku, s tím, že v každá ta buňka v tomhle případě, nebo ta položka té paměti má 16 bytů. Takže je to paměť, která Kapacitu má 4 MB, ale vrací nám 16 bitů vždycky paralelně. 16 bitů do ní také paralelně vstupuje. No a e, protože to adresování, kdybychom chtěli rozdekodovat na ty 2 miliony těch jednotlivých položek, tak by bylo jich moc, tak my tady ve skutečnosti rozdekodujeme 12 bitů jenom na 4096 položek. Ty nám vybírají s kterou řádkou v té paměti budeme pracovat a potom z té řádky dostáváme po těch bitlinách celé ty sloupce a z nich si potom vybíráme tady tím multiplexerem vždy ten bit na výstup. A tady máme ukázané těch prvních či to by byly byty 0 až 7. Jak jsou rozdekodované z těch jednotlivých sloupečků v té paměti. No a tady teda máme znovu tu ukázku toho přepisu na e, tu kladnou zpětnou vazbu těch dvou obvodů, těch dvou negací a tu logiku, která nám tam umožní připojit ty bitline ty wordliny a bitliny. Takže wordlinou si vybíráme a připojujeme se na ty bitliney. A z nich můžeme číst nebo zapisovat. No a Tady už máme tu realizaci přímo na tom, jak to vypadá na tento zapojení a jak to vypadá na křemíku. Takže máte možnost se podívat na to, jak to v takovémhle nějakém případě konkrétně vypadá. Co se týče toho zápisu, tak můžeme mít ty paměti, jenom klasické statické paměti rám, které mohou a nemusí být synchronní, většinou teda. V dnešní době se používá synchronní operace, kdy tady v určitém čase musíme mít připravenou adresu na adresových vstupech. S hodinovým, náběžnou hodinovou hranou dojde k jejímu zapsání do toho dekodéru, vyhodnocení, o kterou tu wordlineu se jedná, vyčtení, vystavení na těch bytů na tu bitlineu a tady dochází k návratu těch dat, které si ten, kdo o ně žádá, Může načíst a uložit s další adresou. Proto, abychom mohli těch čipů mít víc, tak tady máme čip do dohromady na jednu sběrnici. Tak tady máme čípsel, který se zde musí dekódovat jako protože je to negovaný čipelek jako logická nula, aby došlo k té operaci čtení. Dále tady máme, jestli je povolený čtení nebo zápis. Takže tadyhle máme jedničku, na, jak si nasámplovanou takže se jedná o čtení, a naopak tadyhle output enable, který je zase negovaný, tak nula říká, že bude docházet k tomu čtení. Tady teda vidíme, jak si vybíráme tu řádkovou adresu, jak si potom vytáhneme ta data nad Bitlineu. no a tady teda vidíme, že pokud ta... Adresa řádky je spojená, tak tady dochází k propojení té bitline a k čtení případně zápisu. Pokud je ta row adres či ta wordline nulová, tak tady dochází k odpojení a vlastně těch buněk se ta operace netýká. Co se týče toho dekodéru, toho výběru té wordline, tak se vlastně jedná o dekodér 1 z N. A výsledkem toho je, teda, že tady přivedeme binární data a vybere se nám jedna z těch adres. Výstupní multiplexy zase naopak. Máme výběr jednoho z N vstupů a ten přivádíme na výstup a řídíme to nějakým signálem. Můžeme takto přepínat jich víc naraz, kdy máme jeden výstup, který nám přepíná víc těch kanálů a nebo můžeme mít víc bytů vstupu a potom přepínáme z víc než dvou vstupů. No, takže tady máme binární kombinací, si vybereme jeden ze čtyř vstupů těchto dvou bitů, si dostáváme na výstup. No, a tady už máme příklad, jak to bude vypadat u takové jednoduché paměti, která vlastně v tomto případě má 16 jednobitových položek. Takže tady přivádíme čtyřbitovou adresu, tu čtyřbitovou adresu si rozdělíme na dva byty, které dekódujeme na to číslo řádky. Ta jedna řádka bude aktivní, a potom si vybereme ten, tu, ten správný sloupeček těmi dalšími dvěma byty té adresy. Takže tady máme příklad, když chceme přistupovat k adrese 6. Tak při přístupu k adrese 6 dojde k tomu, že se nám ta adresa 6. Rozdělí na 0,1, 1,0. Ty první dva bity nám tady přejdou na ten dekoder, takže se jedná o 0,1, které se rozdekoduje na hodnotu 1, takže wordlay na číslo 1, row 1, se nám aktivuje. Naopak tady potom vybíráme ten byt, který nám přichází po sloupečku číslo 1. 2, pardon, 2, protože je to 1, 0, takže 2. takže tady vidíme, tady zaktivovali jsme zde, tady vidíme dvojku, vybíráme si druhý, či tady jsme zaktivovali, takže tyto se propojí, tady dojde k propojení všech na ty bitliny a e, z tuto bitlineu jsme si přivedli na výstup a můžeme ji dále číst. Jo, tady vidíme tu aktivaci, vystavení a data se nám dostala na výstup. Takže takhle to vypadalo pro případ té statické paměti. U dynamické paměti to vlastně vypadá stejně. Tady vybíráme ten tu řádku row address selection, row address select, raz. A potom, co si vybereme tu řádku, se kterou chceme pracovat, tak tam připojíme tadyhle ten kondenzátor na tu bitlineu a vybíráme ji tady tím kolum adreselek. Potíž je, že musíme provádět potom ten refresh a další operace, takže ve skutečnosti ta paměť je trošku složitější a vlastně načítá celou tu řádku do nějakého registru a z něho ji zpátky refreshuje. Tady už vidíme, jak ty kondenzátory vypadají velmi malé. Jsou to tady hle, tyhle ty tečky. A tím tam máme ty jednotlivé tranzistory. Takže je to výhoda, že je to velmi malé. Potíž je, že ta kapacita toho kondenzátoru, který nám uchovává tu informaci je od 10 do 50 farat. Ta, ta hodnota teda ne, jo, toho kondenzátoru. Zároveň, ta kapacita té linky, na kterou připojujeme ten signál, tak je okolo dvou femto arad, farad. Takže výsledkem toho je, že částečně se nám okamžitě část toho náboje vybije, jakmile připojíme tu bitlineu na tu danou položku. Tady vidíme, že femto je, je 10 na minus 15 faradu. Či je to jedná se opravdu o hodně malou e, hodnotu. Jo. Zároveň už jenom 9 femtofarad má třeba kapacita mezi dvěma milimetrovými plátky, e, které jsou od sebe vzdálené 1 mm. Milimetr na druhou, 1 mm na druhou. E, vzdálený od dalšího takového plátku o milimetr má tuhle stu, kapacitu, Takže pokud máme sice ty cesty mnohem menší, ale zase blíž u sebe, tak tam ty parazitní kapacity jsou velké. Jo. Tak, e, Ta operace na čtení je teda relativně komplexní a složitá. E, zabere okolo 20 až 35 nanosekund a nedá se až tak moc zrychlit. Jo. Takže tady uvidíme, jak potom... Vypadá ten vývoj cen a rychlosti dále, ale vidíme, že je tady problém. Zároveň každé to čtení je destruktivní, takže potom, co tu hodnotu přečteme, tak ji musíme vrátit zpátky a přepsat znovu e, tou hodnotou, co jsme přepsali, protože při dalším čtení bychom už nemuseli dostat tu správnou hodnotu. E, ty kondenzátory se v čase vybíjejí, takže musíme provádět e, to refreshování jednou za třeba těch 60 milisekund. No a tady máme potom vývoj ceny pamětí. Vidíme, že teda ten vývoj té ceny za kapacitu u dynamických pamětí byl docela výrazný pokles nebo spíš nárůst kapacity třeba i při zachování ceny, ale v dnešní době opět tady dochází k tomu, že ta křivka se nám narovnává. Takže nemůžeme očekávat nějaká extrémně velká zlepšení v krátké době. Jo, tady už máme potom různou historii té ceny a ty kapacity. Ze začátku se jednalo třeba o 64 kB, v dnešní době se jedná o gigabajty na jeden plátek. A ta přenosová rychlost a také klesala a vždy teda je to řešené tak, že máme jenom omezený počet těch adresních vstupů a na nich na začátek přineseme tu adresu té řádky, potom nějakou dobu trvá několik hodinových cyklů to je její vybavení a potom přenášíme adresu sloupečku a tam už je to relativně jednoduché, protože dostáváme data a můžeme buď to, tu adresu opakovat nějakým způsobem, anebo většina těch pamětí dokonce pracuje takovým způsobem, že je schopná postupně ta data posílat v těch hodinových cyklech jednu položku za druhou, jak se pohybujeme v tom buffru té řádky načtené. Jo. Ty úplně klasické první paměti, ty byly asynchronní, takže byly řízené jenom těmi signály row address select, column address select a, nebo strobe a vždy po Zavedení těch dvou hodnot vlastně došlo po určité době, musel tady být dostatečná doba a potom zase dostatečnou dobu počkat, jsme měli výsledek. V dnešní době e, už většina těch pamětí je synchronních. Ty fáze jsou teda, že nejdřív e, přivedeme adresu, e, tu adresu rozdekodujeme, že si vybereme, e, o jakou řádku se jedná. Dál potom provádíme výběr toho sloupečku a nahrání do nějakého registru. A z toho registru potom ta data posíláme zpátky do procesoru a zároveň provádíme opětovný refresh těch položek v té paměti. Tady první zlepšení bylo, že bylo možné vlastně Specifikovat novou adresu sloupce dřív, než byla ta data přečtená. To bylo takové první urychlení, že bylo možné mezi sebou prokládat nebo překrývat tu fázi výběru adresy sloupečku pro další data. Další teda byla. Změna, že se přešlo na ty synchronní paměti, kdy už máme hodinový signál. Je přesně specifikované, že v nějakém hodinovém cyklu vybíráme signálem adres troupe na čtení té adresy řádku. V nějakém dalším čase po určitém počtu cyklů potvrdíme, že máme připravený sloupec, tady musíme tuhle dobu dodržet. A víme, že po určitém počtu cyklů ta data dostáváme ven. Potíž je, že skutečně ten kontroler musí vědět, kolik cyklů tu latencita paměť má a dokonce ona se většinou uvnitř té paměti dá nastavit. Takže existuje mechanismus, kterým vlastně na začátek BIOS zjistí z identifikačních pamětí na těch modulech, kolik těch cyklů je tam potřeba dát podle toho nastaví nějaké registry uvnitř toho paměťového čipu a pak už celou dobu musí tyhle parametry sedět, protože v opačném případě by došlo k vlastně přečtení hodnot, které ještě nejsou vystavené, či přečtení třeba nesmyslných hodnot, nebo naopak přečtení dat další položky, která bude vystavená. Tady máme teda ten vývoj Těch technologií z počátku, to byly třeba 2,5V paměti, v dnešní době se dostáváme na 1V až 1,2V na napájení těch pamětí, což nám snižuje spotřebu a zároveň urychluje ty paměti. Zase jsou větší nároky na ty spínací vlastnosti těch transistorů určitém okamžiku bylo přistoupeno na to, že se data přenáší nejenom při vzestupné hraně hodin, ale i při sestupné, takže to je dual data rate. Postupně ta frekvence se přenáší na nějakých až 400 MHz těch hodin, ovšem to počáteční vybavení trvá desítky cyklů. Tady máme možnost se dostat konce u paměti DDR4 na nějakých 1,2 GHz na hodinách, ale to stejně znamená, že e, sice data v okamžiku, kdy je máme vybraná, tak je můžeme přebírat při sestupné hodinové hraně. Takže třeba těch 64 bitů získáváme e, vlastně na téhle z té frekvenci těch 2,4 GHz, ale předtím je ta fáze toho výběru, která je stejně dlouhá e, i v dnešní době. Jo, takže ano, jako nárůst bude rychlosti toho vyčtení většího bloku, ale ten výběr té řádky, ten bude stále trvat dlouho. Existují i jiné typy pamětí, různé pokusy o quad data rate či další zrychlení, grafické paměti, které jsou používané na grafických kartách. V dnešní době zajímavou možností jsou high bandwidth memory, které již není možné vlastně připojovat vůbec na plošném spoji, ty se přímo připojí na ty čipy těch grafických akcelerátorů a používají trochu jiný systém zakorování těch signálů. Existovaly i technologie, které posílaly ta data sériově na velmi vysokých frekvencích, ale z důvodu patentů vlastně i sám Intel, který stál u zrodu tohoto typu paměti, tak od nich musel ustoupit. No a e, takže obecně se dá předpokládat další nárůst e, propustnosti, ale ne, e, dezískat i tu propustnost za cenu toho, že třeba prokládáme čtení z jedné banky, druhé banky, té paměti a tak dále. Na druhou stranu e, ten e, počáteční výběr té řádky, ten bude vždy trvat dlouho. Doporučuji vám přečíst si tento dokument od programátora firmy Red Hat, který se dlouhou dobu staral a byl hlavním správcem knihovny G. Lib. -C, či té hlavní C knihovny, která se používá na GNU Linux systémech. A e, opravdu to, co tady říká, Není jenom teorie, není to jenom pro návrháře z hardwareu, Je to především to, co by měl vědět programátor, jaké vlastnosti a co může očekávat od těch pamětí. Co se týče ukládání více bajtových sekvencí, tak pokud jsme si řekli, že ta paměť je adresovatelná po jednotlivých bajtech třeba, no, ta jednotka může být větší, ale dejme tomu, že teda budeme klasicky používat adresování po bajtech, tak pokud chceme uložit více bajtové číslo, například 32 bitové, tak máme dvě možnosti, jak to učinit. Buď to na tu adresu, kde nám ta proměna začíná, tak uložíme ty nejvíc významné most significant bits a postupně pokračujeme takhle dál, až na ten offset plus 3 ukládáme ty poslední číslice, těch posledních 8 bitů. A tomuto ukládání se říká Big Endian. Druhá možnost je, že začneme od konce. Že začneme ukládat ty nejméně významné byty a potom ty další a další. Každý z těchto přístupů má určitou výhodu. Například, pokud posíláme adresy zařízení po síti, tak je výhodné předat tu významnou část té adresy dřív. Proto aby se podle ní mohlo nějaké zařízení rozhodovat, kam ta data dál pošle. Stejně tak, pokud by se jednalo o posílání dat po sběrnicích. Naopak, pokud například chceme sčítat nějaké hodnoty, které budou mít víc bitů, než je šířka naší aritmeticko-logické jednotky, tak právě z tohoto důvodu je výhodnější mít uložená ta čísla v tom formátu Little Endian a nejdřív sečíst jako ty nejnižší byty provést přenos carry do dalších bytů, provést další součet a tak dál. Takže záleží na tom, pro kterou operaci chceme ty hodnoty používat. V dnešní době se zdá, že na síti se celkem ustálil ten formát Big Endian. Naopak, co se týče ukládání dat v paměti, tak i procesory, třeba firmy IBM PowerPC, které byly typicky Big Endian, tak v současné době přichází na Little Endian ukládání. Intel byl vždy Little Endian na těch klasických procesorech, na některých svých osmi byl Big Endian. Takže někdy se o tom vedou války, co z toho vlastně je lepší řešení. To Big Indian a Little Indian je zavedené z knihy Gulerverovy cesty, kdy vlastně ty, ta dvě království byla znepřátelná kvůli tomu, ze které strany byly zvyklí loupat vajíčko, jestli z toho užšího konce nebo z toho širšího. Tak, pokud budeme přistupovat k datům v paměti a ta paměť je připojená sběrnicí, která je širší než ten jeden byte, tak je výhodné ty položky do paměti ukládat tak, aby byly zarovnané. To znamená, že když tam budu třeba ukládat 8 bajtovou položku, to znamená 64 bitů dát, tak se budu snažit zarovnat tu položku na adresu dělitelnou 8. A za této podmínky potom vím, že nebude docházet k tomu, že bych musel nejdřív číst část té hodnoty třeba tadyhle z jedné adresy a potom další část z té další adresy. Takže vlastně v okamžiku, kdy mám nezarovnaná data, tak se čtou na dvakrát. Některé procesory dokonce přímo přístup k nezarovnaným datům nepodporují. Takže třeba architektura MIPS v té klasické variantě definuje, že nezarovnaný přístup vede k výjimce a k datům se nepřistoupí. Či po bajtech je možné přistupovat na libovolnou adresu, ale po třeba 32-bitových slovech jenom na adresy dělitelné čtyřmi. Někdy se vyplatí mít možnosti zarovnat ta data, když ukládáme třeba data nebo instrukce do kódu assemblerem, tak se vyplatí použít takovouto direktivu, která říká, kolik posledních bitů má být zarovnaných na nulu. Vlastně jakou mocninou dvou má být ta adresa dělitelná. Takže v takovém případě potom ten assembler tam vloží prázdné bajty a vkládá je tak dlouho až dosáhnete zarovnané adresy. Někdy je potřeba zarovnat kód, třeba na řádky v paměti cache, až se dostaneme k paměti cache. Tím je možné výrazně zrychlit jeho vykonávání. Tady no, tady máme nějaké příklady, jakým způsobem můžeme ty bajty zarovnané ukládat. No a teď se podíváme krátce na aritmetiku s ukazateli. Takže pokud máme nějakou proměnou, tak v jazyce C se můžeme zeptat operátorem na to, jakou má adresu. Kde skutečně v tom našem polybajtu, v té hlavní paměti nebo veškeré paměti, kde vlastně leží. Takže když budeme mít takhle proměnou třeba y, nastavíme ji na hodnotu 5, a definujeme si ukazatel na typ e, e, integer, tak můžeme ho nastavit touto operací, že se zeptáme na adresu, e, kde v tom poli e, tu proměnu máme a získat a uložit ji do toho e, ukazatele. Ten ukazatel, pokud není v registru procesoru, tak stejně zase je také někde v té paměti. Takže vlastně jediné, co máme k dispozici, je ta paměť. Takže tady vidíme, že na nějaké adrese máme ten ukazatel, který nám říká, že na jiné adrese, či to je adrese toho ukazatele, a tam máme, že na této adrese je ta vlastní proměna, kde je uložená ta hodnota číslo 5. Tady máme seznam těch některých operací, které můžeme provádět s těmi ukazateli, takže můžeme se zeptat, jaká je adresa určité položky určité proměny v paměti nebo nějaké konstrukce, nějaké L value. Dál se můžeme zase zeptat, co je na té adrese v paměti. Používá se k tomu symbol hvězdička, který se normálně používá i pro násobení, ale pokud je použitý jako unární operátor, tak se ví, že se jedná o dereferenci té adresy v nějakém ukazateli. Můžeme se obecně ptát na adresu, a potom zase z té adresy provést přístup. Tohle projde vždycky, pokud ta proměna má adresu. Pokud se jedná o ukazatel, tak toto také vždy projde. Existují některé konstrukce, u kterých není možné zjistit adresu. Například, když to bude jenom součet dvou čísel, když dáme takhle ampersand 5 plus 6, tak nevíme, kde v paměti taková věc je uložená. Nemá specifikované, kde je v paměti uložená, takže se na adresu zeptat nemůžeme. No a co se týče velikosti těch ukazatelů, tak vlastně ty ukazatele vždy jsou uloženy v normálním 32-bitovém režimu a tak dál se stejnou délkou. Takže každý ukazatel v paměti reprezentuje stejně velkou položku o velikosti třeba u int.pt. Většinou teda to bude 4 bajty na 32-bitovém systému, 8 bajtů na 64-bitovém systému. Ale to, na co ukazuje, je buď to jedna položka adresovatelná v paměti, pokud se jedná o datový typ char nebo znak taky český, tak je to skutečně jako ukazatel na to jedno místo. Zatímco, pokud se jedná o ukazatel třeba na integer, tak typicky se jedná o 4 bajty. Takže vlastně ten ukazatel si sebou jakoby nese brýle, jakým způsobem se budeme na to místo v paměti dívat. Pokud se tady jedná třeba o ten ukazatel na double, tak to znamená, že použijeme brýle pro pohled na číslo v plovoucí řádové čárce, které zabírá teda tady tu oblast těch 8 bajtů. Můžeme obecně psát, že přístup, pokud máme ukazatel, tak k němu můžeme přistupovat jako k poli, kdy vlastně to znamená, že posuneme si tu adresu, kterou získáme z toho ukazatele o jeden prvek, dva prvky a tak dále. A vždy ten posun je té adresy. O, ale násobek velikosti toho prvku. Takže pokud napíšeme takhle e, Ptr x plus 1, tak to vlastně znamená, že e, ten p, e, pointer, když je to pointer na třeba integer, tak má velikost prvku 4 a to plus 1 znamená, že přičteme jedenkrát velikost toho prvku, takže ho posuneme o 4 hodnoty dál. Posuneme se takhle tady za tu položku sem. Zatímco když budeme přičítat jedničku k ukazateli na znak, tak se posuneme jenom o jedničku. Když na double, posuneme se o 8 bytů. Čili podstatné je, že se tady můžeme zeptat size of, jo, jak velké, velká ta ploška je. Naopak, pokud se zeptáme na velikost toho ukazatele na double, tak ta bude vždycky stejná e, i pro ten double, i pro ty jiné datové typy. No, takže to je podstatná informace. A tady máme ještě, jaké jsou legitimní operace. Takže můžeme provádět tu operaci zjištění adresy a na ten výsledek uložit do ukazatele. Můžeme přes ten ukazatel, přes jeho dereferenci ukládat a číst hodnotu. Můžeme posouvat ten ukazatel dál. V okamžiku, kdy provedeme nastavení, že se jedná o e, konstantní ukazatel, tak tady neplatí, tady již nesmíme provést operaci e, změny hodnoty toho ukazatele, protože jsme řekli, že ten ukazatel je konstantní. Tadyhle pokud řekneme, že je to konstantní integer, čiže ukazatel na konstantní hodnotu, a i ten ukazatel je konstantní, tak nemůžeme ani přiřadit, ani nemůžeme, ani nemůžeme posunout ten ukazatel. Naopak, pokud řekneme, že je to jenom ukazatel na konstantní hodnotu, tak přiřadit ukazatel můžeme, můžeme ten ukazatel potom i posouvat, ale nemůžeme tu hodnotu, na kterou ukazuje, měnit. Takže to jsou ty další záležitosti. Tady potom máme takovou ukázku těch základních operací s těmi ukazateli, takže vidíme tady ukazatel. Vidíme tady proměnou typu integer, ukazatel na integer. Zjistíme jeho adresu. Dál potom teda můžeme tadyhle provádět operace. Přičtení jedničky k tomu celému číslu ale to je totéž jako přičíst jedničku k hodnotě, na kterou ukazuje ukazatel a uložit to přes ukazatel. Stejně tak můžeme napsat i++, stejně tak můžeme v závorce říct, že na hodnotu, kterou, na kterou ukazuje ukazatel, chceme aplikovat operátor++, případně, že na nultý prvek pole, které je v podstatě totéž jako ten ukazatel, tak chceme aplikovat operaci++. Pokud máme pole, tak automaticky typ pole ve skutečnosti ten symbol definuje jako ukazatel. Takže vlastně pole v C není nic jiného než staticky alokovaná určitá oblast, kdy je pevně tomu symbolu pole nastavená počáteční adresa toho prvního prvku. Takže zde je možné takto jednoduše přiřadit do toho ukazatele můžeme stejně přiřadit adresu nultého prvku. Vlastně zbytečně tady provedeme nejdřív referenci a dereferenci a pak referenci. Takto můžeme přičíst jedničku ke každému prvku pole, ale vlastně totéž můžeme udělat úplně stejným způsobem, že nebudeme to pole indexovat, ale budeme na začátek ukazovat ukazatelem P toho pole a postupně ten ukazatel posouvat při každém průchodu a zároveň e, přičítat jedničku k tomu místu, na které ukazuje. Takto ve skutečnosti nám většinou ten cyklus přeloží kompilátor, protože toto je výhodnější z hlediska e, zpracování toho kompilátoru. Nemusí počítat ten index, přepočítávat index na adresu. Jo. Co se týče té operace přičtení jedničky k ukazateli, tak vlastně ve skutečnosti se jedná o převedení toho ukazatele na ukazatel na datový typ char, čiže na tu buňku, potom přičtení size of integer a pak přetypování zpátky na ten původní typ toho ukazatele. Jo. No a tady už máme takovou motivaci, která z těchto dvou operací bude rychlejší, pokud chceme sečíst všechny prvky v nějaké dvourozměrné matici. A tento problém si rozmyslete, zvažte přitom tu možnost rychlého načítání řádek z dynamické paměti. Pokud bychom načítali vždy po jednom, tak vlastně tam nějaký rozdíl nebude. Ale pokud budeme později využívat třeba vyrovnávací paměti cache, tak tady bude dost zásadní rozdíl. Takže děkuji vám za pozornost a přeji vám ať se vám hezky programuje v jazyce C s ukazateli a třeba potom i ve vyšších programovacích jazycích. Jde už se o ty ukazatele, nebudete muset zajímat, ale stejně ta rychlost té paměti, podle toho, jakým způsobem dokážete ji správně využít a správně k ní přistupovat, tak bude celkovou propustnost toho vašeho programu silně ovlivňovat. Naschvělnou.